Čau lidi, takže tady je Terka z Kiki. Ahoj. A dneska budeme natáčet... Best friendtek. Ano. Jdem na to. No, jako první fakt tady máme to, jak dlouho se známe. My se známe vlastně od školky, teď chodíme do pátý, takže se známe takových 7 až 8 let. Druhý fakt. A další teda, druhý fakt je teda, co spolu máme společného. Kamarádství. Kamarádky samozřejmě spolu kamarádíme, ale já již krtím. Chodíme spolu do třídy, Ano. pak chodíme spolu na tanečky, já to budu držet, to neumíš. No jasně. A ještě něco? A... Zájmy. No tak furt ležím na posteli, že jo? No jasně. Tak jo, jdeme na třetí fakt. Bože. A třetí fakt je, jestli jsme se někdy pohádali. Ano. Hodněkrát. Ano, to je pravda. Asi 100krát, možná i víc. No, No ale zase vidíte, že jsme furt kamarádky. No? Dík, ale musíme už krtit. Tak a jdeme na čtvrtý fakt. A čtvrtý fakt je, jestli u mě Kikina někdy spala. Ano, asi myslím milionkrát od školky. Ne, myslím, že jenom 3krát. Ne, milionkrát. Jo. Počkej, 10? Jo, 10krát jsem tady spala. No, já to říkám milionkrát, takže... No a Terka u mě spala 2krát? Ne, Jo. 5krát. Ne, 2krát. Aha, no tak jo. No tak 2krát. Takže dohromady to máme teda A 10 teď uděláme společných. pátý fakt. Poslední. Říct. A pátý fakt je, jestli jsme se někdy prali. Ano. A co prali. myslíte vy? Jako myslíte, že holky se sebou perou? No jasně, že jo. Kluci se neperou, my to máme naopak u nás Ano. ve třídě. Kluci se neperou, ale naopak holky se perou. Ano. Ale zase je rozdíl, že kluci jsou špinavější než holky. Ale nic proti klukům. Ale to si pamatuju, že jsme se parali tady s její kamarádkou, Ano. jak s ní seděla. A já jsem z toho až měla monokl. A To bylo taky. super. Takže dneska to končíme. Takže příští challenge, nevím, co natočíme, ale Příští video. příští challenge. video, nevím, co natočíme, ale no nevím. Tak zatím čau. Bye bye. Bye bye.